Postupnými opravami prochází už několik let dominanta našeho města, tedy kostel na Nebevzetí Panny Marie. Zatímco v minulosti se pracovalo hlavně na kostelní věži, letos přišla na řadu jižní část svatostánku. Dělala se nová fasáda, potřebného zásahu se dočkala také vitrážová okna. V letošním roce se opravilo 10 vitrážových oken. Z důvodu toho, že jsme měli postavené řešení a na ty horní okna bychom se už nedostali, tak se to udělalo jako celek. Vitráže dávali samozřejmě do pořádku restaurátoři, většina se demontovala, práce probíhaly přímo v restaurátorské dílně. Ty vitráže se všechny vyměňovaly, kromě těch dvou posledních figurálních, ty zůstaly na místě, byly pouze očištěné. Jenom bych dodal, že kdo chce vidět krásu vitráží, proto tak byly vytvořené, vyrobené, tak musí vstoupit dovnitř. Takže vstoupit do kostela, případně do církve, to byl ten úmysl, aby člověk zahledl něco z té boží krásy. Stavební technik Jiří Tědhal zmínil v souvislosti s vitrážovými okny našeho kostela, respektive s jejich horní částí, ještě jednu zajímavost. Všechny kružby, které jsou na kostele, tak jsou originály. Neopakuje se tady ani jedna kružba dvakrát. Součástí letošních oprav byla také zmíněná fasáda. Barevný odstín je samozřejmě podložen průzkumy na věži, která už je v novém kabátě celá. Nyní přibyla jižní strana kostela. Světlou fasádu dostane postupně celá památka. Práce jsou rozloženy na několik let. Je to na 4 až 5 let podle dotací, kolik finančních prostředků seženeme a ta veliká jako pro nás taková řehole, aby jsme sehnali dost peněz, aspoň na tu etapu. Práce realizované v letošním roce na kostele na Nebevzetí Panny Marie stály zhruba 2,5 milionu korun. 1,5 milionu poskytl přímo rytířský řád křižovníků s červenou hvězdou, kterému zdejší dominanta patří. Bílý milion si rozdělil velkým dílem město a Plzeňský kraj a z památkových zón a rezervací jsme dostali tak asi 250-280 tisíc. Nutno podotknout, že město Tachov se na opravě kostela finančně podílí dlouhodobě. V posledních letech poskytuje ze svého rozpočtu vždy zhruba 500 000 korun. No, v každém případě jsem rád, když vidím teď další kus kostela opravený zvenku, protože je to dominanta města bez ohledu, komu patří, ale zkrátka je to chlouba města, takže v podstatě zhruba těch 20 let už přispíváme postupně částkou zhruba nějakých 100 000, aby jsme ho měli opravdu nádherný ten kostel. A díky za to, že i církev má zájem. Jak to určitě stále zaznívá, tak náš kostel nás všech, nejenom křížovníků nebo církve, tak je dominantou tady Tachova. Kdyby Tachov neměl tuto dominantu, tak tady něco strašně podstatného bude chybět. A časokrát to opakuji, když má Paříž svoji Eiffelovku a Londýn má svůj Big Ben, tak my tady máme krásný gotický kostel. Zajímalo nás i to, jak si farář Václav Vojtíšek zvyká na to, že po věži má světlou fasádu další část památky. Určitě nezvyk, ráno vstanu, jdu se podívat do kostela, otevřít kostel, tak je to vždycky taková rána do očí, ale milá rána do očí, protože jsme se zbavili té staré šedi, zašlé barvy a teď tady bude konečně něco hezkého, což ještě více upoutá pozornost všech těch, kteří přijdou.